Krásný den. V této části videa se pojďme zaměřit na podnikatelský mindset. Je to velice důležitý aspekt vašeho podnikání. To, jak přemýšlíte, to, o čem uvažujete a jakým způsobem řešíte konkrétní úkoly a potíže, které k vám přicházejí. Já vám k tomu nasdělím obrazovku, protože těch bodů mám víc. Tak. Tady posunu trošku ten panel někam jinam. Nastavení podnikatelského mindsetu. Je důležité, abyste o sobě přemýšleli jako o manažerovi. To, co dělají manažeři, tak je, co to je? Plánování a prioritizace. Plánujte si svoji práci, najděte si na to čas. Je dobré, když si každý den najdete 30 minut času večer a uděláte si plán pro činnosti, které budete dělat na následující pracovní den. Napíšete si nějaké 3 věci, které chcete nutně vyřešit a pak nějakých dalších pár bodů, které prostě buď stihnete nebo nestihnete. Každopádně je dobré mít tento plán připravený, protože potom se vám pravděpodobně nestane, že uděláte toho příliš málo anebo neuděláte vůbec nic. Používejte správné nástroje pro práci. Je těch nástrojů spousta. Teď s dobou, kdy začali lidi pracovat z domova, tak si myslím, že se s tím roztrhl pytel. A úplně nejlepšími nebo takovými ověřenými jsou Trello, Asana nebo případně Toggle, pokud potřebujete někde vykazovat svoji pracovní činnost v čase, že potřebujete si měřit, kolik na dané činnosti strávíte konkrétně času. Což teda je taky dobrá věc v rámci procesu, abyste si zjistili, kolik vám co zabere a mohli jste potom případně delegovat práci a věděli jste, že tomu člověku to má zabrat třeba 15 minut a ne 30 a tak podobně. Dávejte sami sebe na první místo. Starejte se o sebe, pečujte o svoji psychickou i fyzickou schránku, protože podnikání je velice náročná disciplína a může vás to hodně vyčerpat. Vy máte svoji vlastní firmu, časem budete vlastnit i zaměstnance, časem budete mít i zaměstnance. Vaším cílem je, abyste si jednak zodpovědně vypláceli finance sami pro sebe, ale abyste měli zodpovědnost i taky za své zaměstnance budoucí, které pravděpodobně budete mít. A moc vám to přeju, abyste se do tohoto bodu dostali. Když už ty zaměstnanci tam jsou, tak skutečně musíte o tom už přemýšlet vážně tak, že ti lidi od vás dostávají každý měsíc výplatu a živí své rodiny. Takže pokud vy nebudete vydělávat, oni nebudou vydělávat a oni nebudou mít možnost se starat o své rodiny. Tam v tomto momentě si myslím, že potom už ta zodpovědnost je větší, než když tu zodpovědnost máte jenom sami za sebe. Teda v případě, že jste jenom sami, že nemáte rodinu. V případě, že vlastní rodinu máte, tak ta zodpovědnost je vlastně úplně stejná, protože vy jste živitelem nebo jste člověkem, který přináší peníze do rodinného rozpočtu. A bez těch financí, když je nevyděláte, tak zkrátka nebude na třeba zaplacení účtenek. Při svém podnikání si zaměřujte na činnosti, které vám přinášejí peníze. Skutečně ten seznam činností, o kterých jsme mluvili úplně ze začátku, je velice důležitý. Abyste věděli, co vám ty peníze přinese a na tohle to se zaměřujte. Používejte Paretovo pravidlo 80-20, věnujte své úsilí 20% činností, které vám přinesou 80% zisku, což v praxi může vypadat tak, že se zaměříte na 20% produktů, které vám nejlépe vydělávají, nejvíce se prodávají a udělají vám 80% příjmů celého biznesu. Pokud máte ještě takové nějaké bloky v sobě, se přehodit do té manažerské role, kdy jste vlastně tvůrcem té své vlastní reality a toho svého života, tak si zkuste na nějakou dobu představit, že vlastně jste zaměstnán a pracujete sami pro sebe. Vy jste zaměstnancem své vlastní firmy. A jak byste pracovali? Dovolili byste si ráno vstát v 10, přijít do práce v 10? Já vím, že člověka to láká a ze začátku to možná i budete dělat. Časem však pravděpodobně dojdete k tomu, že to úplně není ideální, protože vám uteče spousta nejenom času, ale i vaše vlastní energie, protože mnoho lidí to má například nastaveno tak, že když ráno vstane, tak mají nejlepší nápady. Zase někteří to mají třeba obráceně, takže někomu to úplně vadit nebude, ale pro příklad jenom, že abyste věděli, že je potřeba si nastavit sami u sebe něco, co vás bude motivovat k tomu, abyste skutečně dodržovali své plány a to, co chcete udělat pro svou firmu. Abyste nedošli k tomu, že vlastně týden jste prokrastinovali jenom proto, že můžete. Pokud se vám nedaří, co dělat, pokud se vám nedaří? To samozřejmě může přijít. Zjistíte, že jste něčeho chtěli dosáhnout, ale nešlo, nějak si se to nepovedlo,
Udělejte si analýzu zpětnou, jaké kroky jste udělali a zkuste najít ten důvod, proč se to nepovedlo. V momentě, když ten důvod budete vědět, tak začnete měnit svoje, anebo když ho ani nebudete, možná to nepřijdete. Když na to přijdete, tak super, opravíte si to příště. Pokud na to nepřijdete, na ten důvod, co se stalo, tak zkuste měnit prostě věci kolem sebe. Zkuste měnit své návyky, místo toho právě, abyste vstávali 10, zkuste vstávat 6. Učte vaši hlavu činnosti, na které nejste zvyklí. Zkuste něco vytrhnout, prostě to tělo a tu mysl z té zajeté rutiny. Abyste se dostali do stavu, kdy váš mozek se musí začít učit. Začnou se tvořit nová spojení a v ten moment i ty myšlenky potom přicházejí nějak si líp a víc se vám bude dařit vymýšlet nové postupy a vymýšlet nové cesty k tomu, jak se dostat k vašemu cíli. Tak, jo, a to, co jako ještě k tomu bych dodala, takže abyste na sebe moc netlačili, pokud se vám to zrovna nepodaří. Běžte se třeba projít, choďte na procházku každé ráno, pokud máte někde poblíž park nebo les, tak ráno vstaňte a choďte na procházku, nebo běžte na boso do trávy. Taky to může stimulovat mozek a vytvářet zase nové myšlenky. I když se vám to nezdá, tak skutečně ta naše schránka takto funguje. Rituály. Je dobré, abyste si udělali nějaké rituály sami pro sebe, které vám dělají dobře, to, co máte rádi. Někdo si ráno rád dá v klidu kafe a přečte si noviny. Můžete to zkusit ještě třeba i se svíčkou. Zapalte si třeba k tomu svíčku, která hezky voní a možná vám to navodí příjemnou atmosféru a udělá vám to hezčí den. Soustředění na práci. Nejlíp se vám určitě bude pracovat, když budete takzvaně ve flow. Myslím si, že toto znáte. Kdy vlastně nevnímáte čas a vůbec nevíte, co se kolem vás děje. Prostě jenom sedíte a přemýšlíte, píšete, tvoříte nebo něco děláte, anebo si malujete, kreslíte, každý to má nějak jinak. Je to nějaká činnost, která vás uvede, nějaká věc, myšlenka, nápad, který vás uvede do toho flow a vy prostě frčíte a uděláte spoustu práce za krátkou dobu. Tomuto soustředění se dá i naučit, protože ne vždycky se vám všechny úkoly bude chtít dělat, ale stejně je udělat musíte a vy to víte. Naučte se, jakým způsobem se dostat do toho stavu, že se začnete fakt soustředit a začnete vytvářet tu hodnotu. Například mě fungovalo docela dobře to, že jsem si, když si sednu k počítači a potřebuju se začít hned soustředit, protože vím, že mám na to pouze hodinu, tak třeba ano, udělám si kafe a dám si do uší sluchátka. Nejdřív jsem si tam pouštěla i hudbu, a pak jsem zjistila, že vlastně mě ta hudba ale ruší. Takže jsem si tu hudbu vypla, ale nechala jsem tam jenom ty sluchátka. A takhle jsem se naučila, že v momentě, když si sednu počítači a dám si sluchátka, tak vlastně vím, že aha, pro mozek je to pokyn, jde se pracovat, jdeš něco tvořit, jdeš něco produkovat, nějaké nové věci. Zkuste si najít něco svoje, které to, co vám vyhovuje, a zkuste se naučit takýmto způsobem si zavést do své práce trošku systém. A abyste se hlavně zefektivnili, aby ta vaše práce byla rychlejší a netrvalo vám třeba půl hodiny, než se dostanete do flow. Rovnováha v životě, work-life balance, je hodně velké a diskutované téma, protože člověk se občas ponoří do té práce až moc a neumí potom relaxovat, anebo si myslí, že musí, pořád musí něco dělat a nemůže se uvolnit. Na tohleto, abyste si zjistili, v jakém jste stavu, existuje takzvané balance wheel. To je takové kolo, kde má několik bodů a na každém bodě je nějaká oblast vašeho života. Může to být vztahy, může to být zdraví, práce, koníčky a tak dále. Je tam toho víc. A vy si vždycky řeknete, kolik bodů tady té oblasti aktuálně dáváte, jak dobře se v tom cítíte nebo necítíte. Pokud to kolo nebude vyrovnané, tak vy nikdy nebudete mít pocit, že jste v pohodě. Vždycky budete mít pocit, že to někde strádá. Jo? Zdraví bude třeba jenom u středu toho kolečka, bude třeba jenom jednička. Za to pracovní nasazení bude moc vysoko. To znamená, že je potřeba někde ubrat a někde něčeho přidat. A takhle je potřeba si to průběžně hlídat, abyste měli ten balans správně a abyste se cítili dobře jednak v tom, co děláte, ale i abyste byli zdraví. Poslední bod, který jsem tady poznamenala, tak je... Proč kamarádství a rodina nepatří do biznisu? Někteří možná se mnou nebudete souhlasit, protože možná podnikáte se svými kamarády a se svými partnery. Ale toto je podle mě výjimka. Když vám to funguje, tak je to spíš výjimka, kterou vám moc přeji. A aby vám to dlouho takhle vydrželo.
Protože mnoho podnikatelů skončilo právě spolupráci s tím, že si zkrátka s partnerem buď nerozuměli, anebo ty kamarádství skončily, protože se rozhádali kvůli penězům. Já doporučuji, pokud to je možné, tak do biznesu netahejte kamarády ani rodinu. Možná váš partner nebude sdílet vaše nadšení pro podnikání a pro riziko. Pokud to takhle nemá, on nastavené stejně jako vy, tak je lepší o tom doma třeba ani moc nemluvit a najít si své kamarády, kteří řeší stejné problémy. To znamená podívat se do podnikatelských skupin a tam si najít lidi, kteří mají stejné myšlenky, jako máte vy, s kterými můžete sdílet své strasti a své úspěchy. To je taky důležitá věc. Sdílejte své úspěchy, když se vám něco povede, i když to je jenom drobnost. Sdílejte to se svými třeba business mates, je nazveme, ale určitě se o ně podělte, protože každý den krok dopředu je velký úspěch a posouvá vás k tomu cíli, k té vaší vizi, kterou máte. Také se ještě jednou k té vizi asi vrátím. Mějte nastavené své cíle a své vize. Mějte je hodně vysoko. Čím výš ta vize a cíl bude, tím víc práce uděláte. Pokud nebudete znát ten cíl, tak nebudete umět najít cestu, jak se k němu dostat a budete se takhle jenom plácet zleva doprava a nikdy vlastně nebudete spokojeni s tím výsledkem. Takže si jasně nastavte cíl, jaký chcete, čeho chcete dosáhnout, co je vlastně vaší vizí pro vaši značku a já bych tedy ráda zrušila to sdílení obrazovky. Tak. Mějte ty své vize jasné. Třeba si to napište na papír. Napište si, kam se chcete dostat, jak má vypadat váš e-shop, vaše podnikání, že chcete mít třeba velký e-shop, který bude obsahovat tisíce produktů, že ten e-shop bude mít 70 zaměstnanců, že budete mít velké sklady, ve kterých budete moct skladovat to své zboží, jaké zboží tam budete prodávat, jakou přidanou hodnotu chcete hlavně zákazníkům přinést, protože vy se musíte odlišit od své konkurence, musíte říct, milí zákazníci, my tady pro vás máme skvělý přístup, my prostě chceme, abyste věděli, že pro vás děláme od A do Z to nejlepší. Pracujeme pro vás i tady o víkendech, máte tady naši linku, kde můžete kdykoliv zavolat a zeptat se na všechny naše produkty. Máme proškolený personál, který těm produktům rozumí. Tohle všechno jsou věci, které si můžete napsat, jak to chcete mít do budoucna. Samozřejmě, že můžete mít i vizi, že chcete vydělávat nějaké peníze konkrétně, tohle to k tomu všechno patří. Peníze jsou taky velice důležité téma. To bych vám možná na závěr ráda chtěla říct. Berte peníze jako něco, co nezbytně potřebujete a nutně je musíte mít, protože bez toho váš biznis nepojede. Berte peníze jako energii, která přitéká do vašeho biznisu. Můžeme to připodobit benzínu do auta. Ten benzín potřebujete proto, aby to auto jelo. Bez něj se nikam nedostanete. A vy to víte. Takže dělejte všechno proto, aby ty peníze vám tekly do toho vašeho e-shopu, aby to přicházelo, abyste mohli potom zase je reinvestovat zpátky. Takže když už ty peníze, velké peníze vyděláte, myslete na to, že je potřeba něco vrátit zpět. Není možné si nechat všechno, protože potom bez toho benzínu vám to auto nepojede dál. Musíte investovat peníze do reklamy, do skladu, do zlepšování produktu, do zlepšování zákaznického servisu, do novinek a inovací v rámci vašeho e-shopu. Já vám přeji moc úspěchu, aby se vám povedlo všechno, co jste si naplánovali a abyste se dostali co nejvýš v rámci svého podnikání. Mějte krásný den.